Praze máme zhruba tři hrady. Pražský hrad, Vyšehrad a tohle. Jak vidíte, zastávka pod hradem podle stejnojmenné ulice se nachází zde v Královicích. Královice jsou jednou ze samostatných městských částí na východě Prahy. Jak je poznat z názvu, původně patřily Královice přímo králi. Později se vlastnické poměry různě měnily, až obec získala svou samostatnost a následně se v roce 1974 společně třeba s Radotínem a Uhříněvsí připojila k Praze. Ačkoliv tu není nic vyloženě originálního, stále si městská část zachovává ten vesnický nádech starších domů a na území obce je vyhlášena chráněná urbanistická zóna. K povšimnutí může být i chybějící náves, kterou vlastně nahrazuje rozsáhlé 85 let staré fotbalové hřiště. Cestou ještě dále po hlavní silnici potkáme zvoničku a křížek a dostaneme se na křižovatku. Teď pozor, s další zastávkou. Tato se nazývá Královice a zastavuje na ní linka 229. Naproti tomu na námi sledované zastávce pod hradem zastavuje linka 366. Linky se tedy vzájemně na zastávkách nepotkávají a jedou vždy pryč z obce směrem na Hájek a Uhříněves. A můžeme si ještě porovnat jejich jízdní řády. Pochopitelně se prokládají, tedy pokud v jednu hodinu jede 366, nejede 229 a naopak. Ve skutečnosti i sdílí vozidla, která na nich v daný den jezdí. Ale teď se podívejme na jen jeden z jízdních řádů. Proč třeba na 229 se není žádný spoj mezi 6.46 a 7.45? To v 7 ráno není o hromadnou dopravu zájem? Samozřejmě v tu dobu jede právě 366, jenže zastávky Královice a pod hradem jsou od sebe 300 metrů daleko. A kdo si má pamatovat, kdy která linka jede? Na zastávkových sloupcích ani nenalezneme žádnou zmínku o druhé zastávce. Přitom by jistě nebylo na škodu doplnit také jízdní řád s výraznou informací o druhé lince. Navíc by se dalo uvažovat o zřízení nějaké smyčky až za zastávkou pod hradem, aby se mohly jezdit linky obě. I když je pravda, že jsem k tomu žádné vhodné místo nenašel. Zkrátka mi připadá, že musí být odjezdy pro všechny značně matoucí, jak pro pravidelné cestující, tak pro návštěvy, které o existenci dvou zastávek často ani neví. Ale ještě se vrátíme k hradu. Je jim skutečně myšlena tato věžová tvrz nad námi, která původně sloužila klasicky jako šlechtické sídlo a poté v moderní době takto sloužit přestala a vznikla z ní sýpka. Za minulého režimu ovšem přestala fungovat úplně a stále se nedaří zachránit. Vlastníky celého areálu kolem tvrze jsou po dlouhou dobu různí developeři a aktuální projekt skupiny Eurodevelopment počítá s velkou obytnou výstavbou v této oblasti. V rámci toho by mělo dojít též k rekonstrukci tvrze a tudíž k jejímu zachování. Je tedy pravděpodobné, že dnes opuštěná dominanta zastávky pod hradem znovu vzroste a obec Královice s ní. Do té doby hodnotím 55%.